Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Čau, lidi, zdravím vás u dalšího dílu Car Mechanic Simulator, je to už 29. díl, i když ono nás čeká ještě asi jednou tolik misí, ale to vůbec nevadí. Takže pán nám tady píše, koupil si auto pro sebe, nebo nový auto, prostě starší auto nějaký, a je hrozně tvrdý. Tvrdý, jakože prostě podvozek, když vjede do díry, tak se nehoupe jako francouzský auta, takže tak. Neví, jestli je něco špatně, anebo jestli to tak má být, takže to máme prohlídnout. Takže, co my uděláme? My auto budeme ohrabat, aby pán věděl, že nejenom, že je tvrdý, ale že je i třeba svižný, nebo tak nějak. Takže prostě hrábě, dobrý, jede to, paráda. Tohleto auto, to je myslím to, co mu zrovna funguje dobře ručka, že jo? Mělo by to tak být. Jo, tak to bylo docela dobrý, až na ty kůžely. Já jsem tady jenom hledal tlačítka, protože já jsem řídil šipkama a běžně řídím VASD, takže jsem to trošku zmatený jenom. Paráda. No, tyjo, tak co to? Co to bylo to řazení? No, tak to jsem to teda vzal. Paráda. No, tady by bylo možná lepší, kdyby fakt chtěl nastavit přímo jenom manuál, jako to bylo prostě třeba ve Street Legal Racing. Protože tady na to nejsem moc zvyklý. Ale paráda. Naštěstí jsme dojeli. Tak, dobrý. Takže, teďka pojedeme zase na válcovou zkušebnu brzd, aby jsme viděli stav podvozku, zavěšení, pružin a těchto všech věcí. Takže si tam zajedem, uvidíme, co to udělá, nebo co nám to ukáže spíš. Tak a bude to, je to tady. Takže projedeme se přes tuto zkušebnu. Nechápu, proč nám motor točí asi 1300 otáček, když by měl točit asi tak spíš 900 nebo 800. 100%, o, brzdy, paráda. Kdybych měl nějaký starší brzdy, tak bychom je vyměnil, jo. My jsme se na tom hrábli vrachy. No, vzadu je nesouměrnost 1,4%, což teda jsem ještě neviděl auto, které by mělo nesouměrnost 1,4%, vždycky mají třeba 10 nebo 15. Maximum, se kterým vás pustí na technický, tak je 30%. Jak má vaše auto nesouměrnost na kolech jako brzd víc než 30%, tak vás nepustí. A to si ještě, to si vemte, že můžeme být ještě rádi, protože v Rakousku, Německu a tak dále je to 15%. A to teda jako 15% udělat třeba na bubnových brzdách, to je skoro nadlidský výkon. On už třeba u nákladňáků, když má vzadu bubny, třeba AV nebo takhle, tak tam dohnat těch 30% to už je fakt docela jako hardcore. Takže asi tak. To jenom abyste věděli, tak mimochodem. Takže teďka se teda koukneme na stav celého podvozku. Já to tam nebudu zkoumat jednotlivě, ale dám si tam takový ty barvičky. Takže když to celý auto zvedneme, dáme si tam barvičky, aby jsme viděli. Tak co pak tady je špatně? Tady, no, pružiny. Že je tvrdý, jo, tak to nějakej... Počkej, tady... Tady nejsou pružiny, nebo co? Nebo jenom nejsou vidět. Se mi asi jenom zdá. No, to je jedno. Prostě vzadu asi nějaký tuner, bych to tak viděl, když je moc tvrdý to auto. Tak vzadu nějaký tuner si řekl, o, bude mrtě tuning. Low and slow style, že jo, takže... já uříznu závit na pružinách. A budu jako mrtě tuner, že jo. To je problém celý český tuning scény. Tyhle ty jich low and slow a potom ani nepřejedou ten práh retardér ve městě, že jo. Retardátoři, co si takhle tunějí auta de facto, tak to je prostě škoda mluvit. No ale to je jedno. Nemám třeba nic proti tomu, když je auto nastavitelný, jo. Prostě někdo chce jet na sraz, paráda, tak si to dá nízko. A pak se autem jezdí normálně, tak si to zase dá vysoko. Není to zase až tak drahý. Ale prostě když někdo veme pružiny a uřízne jim závit, anebo prostě sníží to tak, že prostě auto sedí na zemi a pak nikdo ani neprojede, tak to je fakt demence, jako to sorry, ale jako jo. Takže koupíme zadní pružiny. Tak, $120, paráda, narveme je tam. No, pojď. Nějaký Starline pružiny určitě, ale to nevadí.
Však on, to je polská hra, tak si myslím, že tady přímo mohli dát Starline a co tam oni ještě mají za firmy, tyjo, nějaký takový, no nevím, prostě takový nějaký různý. Dáme tam pružiny, 100%. Tak, tady můžeme dát vlastně i to rameno už. Rubber bashing jsou asi v pohodě. Tam můžeme přimontovat i ten wavefuk naštěstí, 100% nebo 100%. Má 100% wavefuk, ty vidíte to? To je snad není možný. No, a tady na té druhé straně... Pojď. Tady pružina. Tak, přimontujeme pružinu, přimontujeme rameno. Teď se málem kliknu na to špatný, ty jo. A to je jedno. Tak a vepředu teda... Já to schodím dolů to auto. Mně se prostě zdálo, jo, vidíte, že jsou špatné pružiny, takže koupíme obě přední pružiny. Takže hádám teda, jaký tam jsou, ale... Spring front. No, snad to jsou oni. Já si myslím, že budou asi špatný v obě. No prostě, ale jako jasný, je to hra, takže to auto není poznat třeba, že by bylo snížený, jo. Může to být i přetížený, prostě, že ty pružiny jsou už unavený, že jo. Ty pružiny už nějak nenarovnáte. Já prostě slezu do motoru, může mi někdo vysvětlit. Takže prostě může to být jakoby už věkem toho auta, ale... Ale jako ono. Tak. Myslím si, že tohle by byl právě spíš ten případ, že to tady někdo extra jako hardcore tunil a uříznul ten závit, aby byl jako mrtě tuner. Viděl jsem v Rusku jedno takový ruský video, fakt super, ale normálně, já nevím, kdybyste ho někdo našel, nebo určitě jste ho někdo viděl, tak když tak mě pošlete odkaz, já vám ho hodím třeba do komentů, nebo někdo ho tam hoďte do komentů, já tam hodím like, aby to bylo někde na vrchu. A je to takový video, jsou tam ruský lady, a oni si ty auta snížili tak, že nejsou schopní právě projet přes ten retarder. Oni normálně na ně najedou, to auto se tam zaseklo vejfukem a prostě hrabalo a nemohlo z toho vody. Oni potom to tam museli tlačit, tyjo. Fakt já jsem se u toho videa tlemil, on to má asi 7 minut nebo tak. A já jsem se u toho tak strašně tlemil, to jsem z toho fakt nemohl jako. Že v Česku máme dementy, který tohle dělají jako jo, ale v tom Rusku to auto to mělo snad fakt, já nevím, 3 cm od země možná, 5 třeba nebo tak, nevím. Ale fakt jako hodně jsem se smál. Dost dobrá plávka. Kdybyste to někdo viděl nebo takhle, tak pošlete odkaz. Tak, my tady sundáme zase tu pružinku. Nejdřív ale teda sundáme tlumič. Tak. A teďka 100%. 100%. Má všechno 100%, jo. Co bychom tady tak mohli vyměnit, hele. Asi nic moc. Tak něco by třeba šlo, ne? Když, no, asi ne, no. Tak. Takže. Co bychom mohli vyměnit, jo. Zadní tlumiče, no, ale to je blbost, že když se to týká zavěšení, tak je blbost něco měnit. Ohledně zavěšení. Takže jo. Takže v dnešním díle jsme tady rozdělali podvozek na tomto vozidle. Nějaký tuner to asi snižoval, až to snížil a pak si to koupil někdo jiný. Práce hotová, docela dobrá. Takže jestli máte někdo nějaký dotazy, co se týče podvozku, zavěšení a tak dále, tak určitě pište do komentářů a já se s váma loučím, zatím zdarec.